Milí přátelé, právě se nacházíme na svátku sousedů v Praze Běchovicích. Je to taková moc hezká příležitost, kdy se můžou potkat navzájem celý generace. Svátek sousedů se hrozně povede, kulinářská soutěž je za náma a já se hrozně těším, že se společně uvidíme na některých z dalších akcí tady u nás v Praze Běchovicích, ať už to bude v září, říjnu, anebo třeba až na adventním koncertě. Užívejte konec léta. Thank you.